Ale dobrý den, to máme krásně, co? Co píšou? Ani se neptejte. Ale je tady krásně, co? Bělá pod Bezdězem, náměstí jako z cukru. Objevle se totiž říká, že je bránou do Máchova kraje. Ale já vás pozvu někam jinam. Kam? To budete koukat. Tady kousek od náměstí bydlí jedna rodina. A co těm se stalo? A jak to všechno vím? Tady se nic neutají. Tak pojďte. Ne, zvonit nebudeme. Jenom potichu nahlédneme. A tatínek. Ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno, čau. Simunko, ahoj Bára, čau. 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 Maminko, čau. Kde je Týna? No. Spí? Kde by byla? Přišla po půlnoc. No kde nám vajdala? No to by se si mohl zeptat, co já myslím, že už se valí. Měl bys jí domluvit. No dobře. Čau. Čau. Dobré ráno. Dobré ráno. Spát co pát, nějaká nevyspala, co? No tak se nasnídej, Týnko. A pak mi půjdeš pomoct uklízet v kůlně. Prosím. No tak když můžeš flákat do jedné noci, tak můžeš pan dopoledne máknout, ne? Ale já se musím učit na zítřejší písemku. Jo, na zítřejší písemku, no tak to se můžeš učit odpoledne, víš. Ale tati. Týno, snad ti to táta řek, jasně ne. Půjdeš pracovat. Snídej a mlč. Dostane na zadek, dostane na zadek. Tak holky, dost. Jakou barvu má láska, tak nic, to je do hejzíku. Kaž další, co tam je? Počkáte. Tak jak vám to jde? Nesu vám něco k pití. No zžuta. No Týno, ta... to je tatínkovo. Máslo. Ty máš tohle. Piješ pivo, jo? Ne, jsem se přehmátla. To určitě. Na těch diskotékách jim to normálně nalejvají. Když jim nebylo 18, mi řekni, jak jim to můžou normálně nalejvat. Mami. Přehmátla jsem se prostě. No, tak nebudeš na ta mámu drzá, ne? Hrozný. Hele, a kde se tady vlastně ty knížky vzaly? No, to je potom bývalý majitel, jak on se měl Kolínské, nebo jak nevím. 16 let. A tatínek neměl čas to ještě přebrat. No tak já jsem přestavovatele barák, maminko. Škoda, že taky není hotovej. No tak občas taky musím vydělávat peníze, že jo? Ach jo. Hele, nepálí se ti tam něco? Maria, kuře! Takže máma, no, tak to je výborný. Hele, tačko, no. A není to škoda vyhazovat tolik těch knížek? No, nepak, já jsem to už probíral, tam není celkem nic vzácného, to jsou bezcenný ty škváry. Hele, a tohle vypadá docela starobyla? Je i založena. To si někdo čet, no. Se divím, to je. Co to je? Jaký recept? Já to nemůžu přečíst. Ukáž. Takž na své pouti já tou zpěvu mocí odkrývám bylý i budoucí čas. A v srdci hluboké, co dřímá noci, na světlo vyluzuje harfy hlas. Co to máš na sobě? Co to máte? Co se to stalo? Já nevím. Tati, to jsou to nejkrásnější šaty na světě. No, no teda jsou, ale to je náš barák. Já nevím, co se stalo. Tak to je hustý. Hustý, jo? To je výrazivo. Dobré ráno, vašnosto. Jdete si jednat mletí? Zavolám dceru. Adeško! Ano, tatínku. Už běžím. Vašnosti, přišli domlouvat mletí. Kde to jsme? Weisswasser, u Bezdězu. Tak nepřišli kvůli mletí,
Co budeme dělat? Co to melou, jaký mletí? Tak můžu nabídnout vodu, podmáslí nebo pivo? No tak pivo bych si dal. Tak, snad ne. Co budeme dělat, kde jsme se tady vzali? No, já nevím, kde jsme se tady vzali. Než se to stalo, tak já jsem tady Týnce čet tady tu básničku. Tohleto. Tak naš své pouti a... Jo. No. Já tu zpěvu moci odkryvám bylý a budoucí čas. A v srdci hluboké, co dřímá noci, Cože? Na světlo vyluzuje harfy hlas. Kde mám šaty? Hurá, jsme doma. No, hele, já už vím. To dělá ten papír. Tak to je bomba. To až budu vyprávět ve škole. To nebudeš vyprávět, to nesmíš. Holky, nikde, nikomu o tom nesmíme říct ani slovo. Hele, když by si ťukali na čelo. A proč by si ťukal na čelo? No, protože by mysleli, že jsme spadli z jahody. Rovnou na hlavu. Z jahody. Podíváme se tam zase. No. No, já myslím, že ne. Nebo to musíme promyslet. To je dobře. Tak si to řekneme zítra, jo? Mi řekni, jak se to prosím tě ocitlo v té knížce, já jsem z toho úplně... Hlavně to nečti na hlas, buď tak laskavý, nerad, abych se ocitla v minulosti někde v pyžamu. No jo. Hele, děti spěj. Mario! Ty usnuli jako špalek, bylo toho na ně hodně. A ty na co? Ty na to se učí dole do 11. A pak půjde spát. Jo, tak jo. Hele. Víš, co mně přijde zvláštní? Ne. Že jsme to vzali jako samozřejmou věc, víš. Co jako? No to, že jsme byli tady a pak jinde. No tak to bylo skutečný, zažila jsi to, ne? Tak no jako... zažila, ale je to divný. No divný to je, ale mluvili jsme s tím mlinářem, přece se nám to všem nezdálo. To asi ne. Ale víš, co mě napadlo? Že my totiž jsme byli pravděpodobně, víš kde? Na naší zahradě před nějakýma stavy, nebo já nevím. Víš, my vlastně ani nevíme, kdy jsme tam byli, co se píše za rok tehdy. No ale podle toho oblečení bych řekl tak 120-150 let, no. Je to divný. Je to divný, no. Hala. No. Tak na to nemyslíme. On... co je? Mami, tati. Už spíte? Jo. Ne, co potřebuješ? No to je výborný, delegace. Co tady chcete, nemáte spát, náhodou takhle? Už oni nemůžou usnout, a já taky ne. Musíme pořád myslet na tu naší cestu. A my jsme na to s mamkou taky teďka mysleli, jsme si o tom povídali, no. Co s tím chcete dělat? No my jsme mysleli, že jo, holky? Jo. Že bychom se tam chtěli ještě podívat. No tak to ne, to v žádném případě. Vy už ne, může to být nebezpečný. No tak to nemůžeme vyloučit, že by to mohlo být nebezpečný. My totiž nevíme, který rok se píše. Co když třeba bude zrovna před 140 lety a zdoří prusko-rakouská válka? Musíme to zjistit. Holky, uděláme to asi takhle. Tak. A ruku na to. Platí to. Tak jste to viděli. Nelhal se vám, co? A jak to bude pokračovat? A to se podívejte v příštím díle.